Myslím, že trochu nám neublíží. To je stříkání a prskání. Juhu! Nemůžu se dočkat, až uvidím žirafy. Já chci vidět slony. Nemůžu se dočkat autobusu. A, B, C, D s Michalem. Bafíku, jde ti ta krabice? Kde pak je mi malá? Tak počkej, já ti přinesu větší. Těperko, pružinky. Za chvíli se vám ukážu v nové krabici. Tak, Bafíčku, a tady máš teda větší krabici. Děkuju, Michale, vyzkouším si ji. Ahoj holky, ahoj kluci, i dneska se naučíme nové písmenko abecedy. Bude to písmenko š. A písmenko š se píše takhle. Tohle písmenko sice známe, ale já tady přidělám háček a to je písmeno š. Š jako štěstí. Š jako šušenka, š jako šešit, š jako šalát. Bafíku, co to slyším? Ty š šišláš. Žádné slovíčko, co si řek, nezačíná písmenkem š. A vůbec jde ti ta krabice? Ta krabice mi padá. Aj. Je š šíleně š široká. A počkej. Š škoda, líbila by se mi. Škoda, škoda, já ti přinesu naposledy jinou š škatuli. Ty neříkej mým š šatům škatule. Tobě to taky vždycky dlouho trvá, než najdeš, co ti š šluší. Bafíku, neříká se šluší, ale s sluší a šupy to prsto, ať už seš převlečený. Mně to tedy tak dlouho netrvá. Konec konců, já bych se mohl taky převléknout. Pružinky, teď se dívejte na Michala. Vím dopředu, co se stane a do čeho se obleče. Jen aby nám ukázali, jaký je švihák. Tak se ukaž, Michale. Do čeho se to chce obléknout? No to vypadá jako tričko a to druhé kalhoty. No ale počkejte, nic z toho není ušité. Všechno je to tak nějak slepené. To jsem zvědavý, jestli to na sebe obleče. No, Michale, ty jsi šikula. Spraveno. A teď nám to předveď. No, podívejte. Vypadá to, že to dokáže. No, vidíš to, Bafíku, mě to netrvalo ani minutu. Za to teď vypadám, mně se zdá, jako mach z pohádky Mach a Šebestová. A co ty, Bafíčku, jak jsi na tom ty? Módní přehlídka mých nových šatů jako překvapení pro děti může začít. Tak to jsme zvědaví. Ukaž, Bafíčku,
To je ale zajímavá krabice. Víka k sobě a tady je čepice. No to, já nejsem Bafík, já jsem šmoula. Jo, a zkusil jsi si ještě jiné šaty? Ukáž? Ještě, no. Je, teď jsem šmudla z pohádky o Sněhurce. Jo, ještě, a... Michale. Páne, jo, tak tohle se ti, Bafíku, povedlo. A kdo je tohle? Já to vím. No správně, vypadám jako Šebestová. Hurá! Jéminko, té, my si tady hrajeme a už přijeli z hračkářství pro šatičky pro panenky. Rychle, musím je zabalit. Michale, přemaluj na nějaký obrázek, ale rychle. Už to dělám. Rychle. Tak, písmenko š jsem dal do kroužku, tady udělám očička, tady udělám pusu, nahoru nasadím čepici a je z toho šašek. Teda, ty jsi ale šikulka. Tak ahoj, pružinky, zase příště v ABCD s Michalem. Ahoj! Thank you.